mám takový pocit, že bychom měli trošku se dívat víc k lepším zítřkům a nejsem tady na žádný agice, ale jako člověk cítím určitý zásadní postoj k tomu, aby se věci změnily a aby jsme měli na Hradě... No, pana Drahoše, za sebe, ale nezlobte se, musel jsem vám to říct, protože si myslím, že tenhle ten moment v našich životách bude docela důležitý, jestli půjdeme směrem na východ nebo na západ.